Na horách se žije v jiném tempu. Jenže pořád to není ono. Jo, všude dobře, v hospodě nejlíp. Já nevím, no tak co mám dělat, když mám dojem, že to všechno nemá cenu. Vy se ukážeš to libido, ne? Libido. Bolek Polívka. Teď už vím, jaký jste. Jaký? Srak. V české komedii Kalamita. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.